Hezké odpoledne, vítejte na mapě Eberlincí. Jsme kousíček za spávnovacím bodem pro tramvaje Ostbahnhof. A já bych vám rád ukázal, jak správně rozjet tu tramvaj NF6D a v podstatě dojet celé aspoň půl kolo bez nehod a ve zdraví. Nejprve se ale musíme podívat na můj včerejší záznam. Včera jsem se pokoušel rozjet tramvaj okamžitě z místa, kde se na Ostbahnhofu objevím. Dal jsem si včera tuhletu žlutou krásku. A teď samozřejmě byla otázka, jestli jsem ve směru, kterým potřebuji jet, nebo jestli jsem otočený pospátku. Teoreticky to šlo poznat podle toho, že bych se podíval ven z mapy, jestli jsem otočený doprava nebo doleva. Každopádně, tahle bloková konečná se zatáčí stále doleva. Takže když se rozjedete a zjistíte, že vám koleje ujíbají doprava, tak je jasný, že jste na špatné straně. Znamená to tedy přejít do druhého vozu, do Bčka. Máš mu tam klávesu F4, prokliknout se, pozapínat si to a samozřejmě všechno nastavit. Problém je ten, že jsem ještě neměl vybraný jízdní řád. A to je právě problém, protože když se potřebujete přesunout F4, tak vybraný být nesmí. Jenomže pokud jedete s vozem B na mapě Eberlincí a chcete mít automatická hlášení, tak zjistíte, že jakmile se přihlásíte do jízdního řádu, tak se vyskytne takový zajímavý problém. Já ukážu ještě celý ten průjezd a rovnou řeknu teda druhý možný postup. Od této chvíle si ve voze A nastavím úplně všechno, včetně IBISu a včetně jízdního řádu. A když s ruzou zjistím na mapě Eberlincí, že jsem otočený opačně, tak nepřecházím do druhého vozu pomocí klávesy F4 a klikáním myšičkou na okno. Nýbrž několikrát zmáčknu šipku doprava. Tím se jakoby pohledy posunou až ve mimo tramvaj a pak vhodným pomačkáním šipek doprava a doleva se dostanu do vozu B, kde mi zbývá přednastavit už jenom IBIS. Tady jsem možná mohl jet po vedlejší koleji, protože samozřejmě při pokusech nejezdím přesně na jízdní řád, ale obět se to nechalo. No a mně už tedy zbývá jenom ukázat ten problém s vozem B, kdy dojedu na nástupiště zhruba v čas, kdy bych mohl a chtěl jet, ale cestující mě ignorují. No a samozřejmě existuje ještě třetí způsob, který je nejčistší. Takže já to ještě rychle zopakuju. První způsob je vyjet na vůz B a na nějakých 50% mít cestující nereagující. Nebo složitě manipulovat šipkama doprava doleva a přejít si do vozu B, když si lautro všechno nastavím na Ačku a v Bčku bych nastavil jenom IBIS. Ale asi nejčistší je vyjet na Bčko takhle do této vedlejší ulice, celou tramvaj zrušit a nechat si naspawnovat novou. Ta totiž již Ačko nastaví dobře, do směru.
abych měl naprostou jistotu, že mám všechno nastavené dobře, tak jsem si teď jenom tady připravil číslici 2 na display a všechno ostatní jsem si nechal až na pozdějiš. I to totiž můžem mít, ale možná nemá, vliv na to, jestli mě správně tramvaj začne nabírat cestující. Tentokrát si jsem jist, že mám kolej volnou, protože jedu 3 minuty před svým odjezdem ze stanice Ostbahnhof. Tenhle je místo, kde bych měl stát a vykonávat pauzu. No a samozřejmě pravidla v Německu zřejmě platí trošku jinak. U nás by měla přednost tramvaj, neboť mění směr a jde doprava. No a my jsme nahoře na stanici Ostbahnhof. Budova vlastního nádraží je nějaké jaksi postarší, typu nějaké 19. století. No a teďko si nastavíme ten zbyteček. Nejprve si naťuknu jízdní řád, ten už mi tam svítí nahoře next. Asi mi to dobře. No a teď teda tam dohodíme jenom správnou routu. A uvidíte, jak cestující začnou okamžitě reagovat. No vidíte sami, cestující běží, ještě ani pomalu není nápis na tablu. A v podstatě takhle poznáte, že máte všechno nastavené správně. Jakmile cestující neběží a máte zhruba ty 2 minutky do odjezdu, tak je prostě něco špatně. Budova nádraží je tedy z 19. století. A vidíte sami, že údržba také nic moc. No a po posledním střihu videa již pojedeme plynule jedním závěrem až na konečnou. A jako první nás bude čekat zastávka Marxplatz. Je to tedy Marxovo náměstí, teď je otázka kterého Marxe. Jestli toho neblaze proslulého komunistického či nějakého jiného. Každopádně jako první nás bude čekat semafor a křížení se silniční tratí. Marxplatz. A uvidíme, jestli se nám podaří projet hned na první pokus. Tak tentokrát ano. Jinak se tady čeká i minutu a půl. Každopádně zastávka Marxplatz je společná jak pro tramvaje, tak pro autobusy. Proto pozor, pokud by stál autobus v našem směru, protože je potřeba zavčasu brzdit. Znalým z OMSy se omlouvám, že to vysvětluji občas trošku polopaticky. Ale na některá videa se dívají začátečníci, takže už jsem měl v soukromém e-mailu nějaký dotaz, který jsem považoval za školácký, ale každý nějak začínal. Každopádně asi jste si povšimli toho potrhávání, když jsem otáčel hlavou. A to je právě problém skriptů v OMSy a nedostatku frameů. Ano a nedej bože, pokud bych ještě přitom byl v pohybu s tramvají, tak se vám může stát, že se vám hra a tramvaj zasekne hned na tomhle tom fleku. No tohle je pro mě nešťastný semafor. Ten, až si budu pamatovat, že tu je, tak to bude úplně skvělý. Na zastavce Louis Armstrong Strasse, na kterou teď budu směřovat, a vidět takhle dívat se brzdící tramvaj, tak bych snad jel dalším spojem. To auto odbočící doleva již asi netřeba komentovati. Každopádně, pokud chcete jezdit mapu Eberlincí, tak se na tyhle situace budete muset zvyknout.
Nyní budeme mířit na zastávku Olsenstraße, která asi není ničím zajímavá, ale o dost důležitější je tato stopka, která se na nás řídí a naše vyjímání se doleva doprava. Ta stopka by měla platit i pro nás. No a vzhledem k tomu, že před námi je semafor s červenou a před ním stojící osobáci, tak je možná lepší zůstat stát na zastávce a počkat si na zelenou tady. A samozřejmě, pokud by tady na té trati jezdilo těch tramvají povícerost, tedy spíše tramvajových linek, tak bych se asi do toho popojíždění pustil tak jako tak. Já tady zkouším se trefí do té zelené, ale bohužel tam nám ten jeden osobák dává přednost. A dává přednost tomu kukavouzu oranžovýmu. Teď by nás měla čekat zastávka Thomasdom. Ano, už je zahlášená, která asi není zajímavá skoro ničím, tedy kromě toho, že je to zastávka, kde není nástupní ostrůvek, nastupuje se z chodníku, no a je tradičně před semafory. Předchozí oblouk doprava jsem projel docela dost rychle. Odvážím si říci, že až přes příliš. Každopádně už teď se mi nelíbí tamhle ten žlutý nákladňák neboli tyrák, který, jestli mě dobře, bude blikat doleva. Takže tentokrát zůstanu stát na této zastávce do nejzazší možné chvíle. Tedy až do mé zelené. Uvidíme, jestli se to vyplatí. Hele, vyplatilo se to. Radši si ani nebudu představovat, jak by to dopadlo v reálu, když by mi tam na té křižovatce tu tramvaj totálně odřel. Další zastávkou je náměstí Franka Sinatry, tedy Frank Sinatra Platz. A tato zastávka je zajímavá tím, že je těsně za zatáčkou doprava, tedy na neúplně vhodném místě, kde by v Čechách docházelo k mnoha a mnoha dopravním nehodám. Každopádně za zastávkou Frank Sinatra Platz, jak bych asi měl správně říkat, se ocitneme skoro ve městě San Francisco, nebo San Francisco, a budeme sjíždět z docela prudkých kopců, což budeme mít zpestřeno tím, že uprostřed jednoho ze sjezdů budeme mít zastávku a na konci posledního budeme odbočovat na semaforu doleva. Už nemáme žádný nástup ani výstup, takže zkusíme ještě použít tuhle tu zelenou, ať zbytečně nestrácíme čas. A hurá na sjezdy.
Scharnweberstraße. To je ta zastávka ve sjezdu Schanwiederstraße. A samozřejmě i semafor zde musí být. A tady máme právě jednu z rovinek, i které najdeme v San Francisku. A hnedky druhý sjezd. No a i samozřejmě tady se pokusíme stihnout projet tuhle zelenou. Tady by se nám to taky ještě mohlo podařit, tady bývá docela dlouhá. No, trošku to zavírání dveří drhne. Uberschleuse. Uberschleuse je další zastávka, ale tu potkáme až za semafory. A ty tentokrát na zelenou nechytíme. Tady právě budu opatrně dobrožívat před tím Mercedesem, ale každopádně nás opět to čeká vlnka doleva a hnedky doprava. Úplně správně bych v tom kratinkém rovném úseku, který mě čeká, bych neměl se moc rozjíždět, protože rozjíždět bych se měl správně až tehdy, když je kompletně celá tramvaj srovnána rovně, právě abych neničil koleje a nevykolil tramvaj. No každopádně, přímo před námi a za chvilku po levé ruce bude vidět jakási buď jezerní zátoka nebo možná i moře, neboli krásná volná vodní plocha. Já si ji pak pokusím ukázat i za jízdy tramvaje. No a výhledy jsou tady krásné. Škoda jen, že nemůžeme přejít do kochacího režimu, protože čas nás tlačí. Zvlášť, když tuhle tu zelenou nestihneme. A co hůř, teď si tady pěkně počkáme. Samozřejmě je otázkou, až přestane být fronta aut viditelná, tedy teď za tím červeným, jestli se nepokusit tam vjet i na červenou a trošku ten čas dohnat, ale otázka je, jestli nejsou na blízku policisté. Já si zkusím drobným popojížděním dojet k semaforu do okamžiku, kdy mi tam padne zelená, jestli se mi to povede. No tak vyšlo to tak nějak rozumně. Každopádně teď nás čeká zastávka, která se jmenuje Eberlincí, tedy úplně stejně jako naše mapa. A já se i na zastávce... A pardon, nejdřív Damperkaj a pak Eberlincí, ale obě dvě jsou tady na nábřeží a já se teda pokusím schválně nedojíždět až ke sloupku, abych ukázal, co se bude dít u zadních dveří.
No a teď se mi to povedlo lépe. A vidíte sami, že když člověk nedojede až na konec, na hranici zastávky, tak mu se může stát, že mu zadní dveře skončí v zábradlí a když bych tam chtěl někdo vystupovat, tak by to nebylo moc pohodlné. Každopádně ze zastávky Eberlincí ještě chvilinku pojedeme po nábřeží, ale velice rychle nám tohleto kochání utne semafor a ten je tam velice hloupě daný, neboť je daný hnedky za zatáčkou. Tak já už předem tuším, že mi tam padne červená, podle toho, jak se tam chovají ty auta. No, opět bylo vidět zátrh, jak nám hra odmítala potočit hlavou. No a teď si to tady hezky vyčkáme. Každopádně mi to dává čas vysvětlit problém ulice Hangstrasse, kde máme dvě zastávky, Prestkemplatz a Kleberwenk. Ty zastávky jsou nakresleny, graficky tam najdete sloupek, jsou i vyhlášeny, to uslyšíte za chvilku, ale neuvidíte nad těma zastávkami z takovou tu značku, kterou nám hra napovídá, kde ta zastávka je. Teď jsme na první z nich, tedy Preskem placu. No a je otázka, jestli tady stavět nebo nestavět, protože mi přijde, že mi tady ještě lidi nikdy nepřišli. A těžko jako soudit, jestli autor opomněl tady nastavit, aby ty lidi nastupovali. Nebo jestli jakoby ta zastávka je zrušená, nebo se teprve staví. Těžko říct. Tak ještě teda pozor, že tam přijde ten Hangstrasse, Klembervek. Höberweg. Klíbervík. A že se to naučím podle toho pána vyslovovat německy. Další zastávka, na kterou se teď rozjedeme, bude Gustav Heinrich Platz. A tam si povšimněte, jak se budou chovat cestující, protože nám nebudou čekat na tom uzolinkém nástupním ostrůvku, ale až v podstatě na trávníku. A budou tam různě přecházet těm autům do cesty. Gustav Heinrich Platz. A za zastávkou Gustav Heinrich Platz bude mít takový podjezd, kde jsou ostré zatáčky. A tam vám doporučím zase jet opatrně, aby vám hra neukončila jízdu tramvají. Zvlášť pokud máte méně frameů jak mých 25, který mám teďko. No vidíte sami, jak vám tam slečna ve žlutém tričku jde klidně silnicí, je jí to úplně jedno. Následující dvě zastávky se jmenují Antonia Heinrichstraße a Helene Heinrichstraße. Jsou to zastávky hezky pěkně už v travnatém pruhu, kde je dost místa na nástupní ostrůvky. A já se na chviličku odmlčím, dám si rychle Heinrichstraße. nějakou šťávičku, protože mi trošku vysychá v krku. A každopádně po obou dvou zastávkách bude zase jedna točná. Bude to točna, kde se otáčejí zkrácené dvojky. My tedy jedeme z nejvzdálenější konečné. A tam se otáčí zkrácené dvojky a pokračují společně s naší dlouhou dvojkou na konečnou Friedrichplatz. A Friedrichplatz už jsme viděli
v minulém videu z jedničky a viděli jsme i dalších pár zastávek. V podstatě zbyteček trasy, jak dlouhé nebo krátké dvojky, je už stejný s jedničkou. Právě na tu zastávku Friedrichplatz a jednička tam pak buď občas končí, nebo pokračuje dozadu na svoji konečnou. Jinak jsem zapomněl říci, že toto je oblast, kde mi hra občas vypadává právě kvůli nízkým frameům. Proto si chvilinku budem užívat pohledu z boku. Jinak doufám, že jste si podobně jako já užili tu červenou, která trvala více jak 30 vteřin. Což ale je taková nějaká reálná doba červených. Na rozdíl od jiných map v OMSI, kde ty zelený jsou tak krátký, nebo červený, že po projetí 4 aut se už ta barva změní. Každopádně vpravo nám končí panelaková výstavba, vlevo jsou jakési tovární haly nebo skleníky a už se dostáváme do staré výstavby, neboli blížíme se do centra. A v centru bude nějaká pěší zónička, kterou si užijeme. Tak to je špatný. To je špatný, protože jsem si spletl pořadí zastávek. Respektive, když koukám teďko tady, až tady je ta zastávka Helen Heinrichstraße, kterou jsem si původně myslel, že je ještě před semaforem. Tak to byla hloupá chyba. Dost hloupá. Každopádně teďko už nám skříží trasu koleje právě z té konečné linky 2, tedy z té zkrácené verze. A je tu další zajímavostka. Přestože tam je ta ona konečná, tak se z ní nejezdí, myšleno s lidmi. Lidi se nabírají až na zastávce Rathaus, což je zastávka, která je i před námi. Ale to si ještě chviličku počkáme, protože musíme projet přes jeden semafor a projet pod tímhle domem, který je před námi.
No a jsme na pěší... A jsme na pěší zóně před zastávkou Rathaus. Ještě, že se nám tady ti lidi nepohybují, protože jinak by nám určitě vstupovali do jízdní dráhy. No a Rathaus, neboli radnice, je na tomhle tom krásném náměstí. A je tu dost velký prostor na to, aby se tady udělala zastávka. Takže to může být takhle krásně rozlehlé a i výstavní. Tak na nápovědné tabulce byla Rathaus 3, jestli jsem dělal dobře, což je trošku nesmysl. Ale prostě chybička se vloudí i tvůrci mapy. Na to, jak byla zastávka Rathaus, z níž výjíždíme, výstavní, tak zastávka Penultinus Brück je tedy vyslovně obyčejná. Skoro bych se odvážil říci, že je to jakoby kus linky 4 v Brně, který jezdí od hlavního nádraží nahoru přes pěší zónu. No a teďko vaší pozornosti doporučím sledovat koleje, protože hned se, jak se nám podaří zatočit doleva, tak se nám objeví ono překřížení, které jsem signalizoval na předchozím videu, tedy kdy se nechá část trasy u nádraží, u Bahnhofu, kdy se nechá část této trasy jednosměrně uzavřít. A všechen provoz je pak veden po druhé koleji. Takže za chvilku bude přejezd od nás a za chviličku i k nám z té vedlejší koleje. A v podstatě tady můžeme projet velice rychle, protože výhybky tady bývají přehozený stále do směru rovně. Fahrgäste zum Flughafen Eberlinsee steigen bitte hier um. Passengers traveling to Eberlinsee Airport, please change here. No jinak pán je v hlášeních docela ukecanej. To jste si asi všimli. Přece jenom je tohle z toho velký přístupní úzel. No a tohle z ta kolej už byla točný pro linky 1 a linky 3, takže jsme na společné části trasy, kterou teda ještě i za týden uvidíte. Byť asi v opačném směru jí pojedu, tedy pojedu směrem na Hauptbahnhof z depa. Aby byla trošku změna a nejezdilo to stále tady z Hauptbahnhofu. Každopádně teďko, kdo viděl video v minulém týdnu a chce si ušetřit trošku času, tak může skočit až na posledních 5 minut videa, neboť uvidí zastávky Altmarkt, které už zná, plus všechny ostatní další. A k ním asi není co nového říci, kromě toho, že se pohybujeme v pěší zóně, teď jsme zrovna přejeli ty další křížení, tedy na druhé straně Hauptbahnhofu. No a tady jsem to vzal docela rychle, ale asi bych tady měl jezdit 30. No a nevím, jestli teď vidíte na tu výjezdní tabuli, protože jedou dvě dvojky za sebou. Já teda mám zpoždění 2 minuty. Takže jakoby ta další dvojka by měla jít za mnou až za 4 minuty oficiálně. Každopádně to je právě ta zkrácená dvojka, která jakoby jede za mnou. Tak, my se teďko dokloužíme do zastávky Niederstadt. Za níž se nám teda bude tramvajová trať rozdělovat ve dvě.
kdy nám linka číslo 3 a všechny tramvaje mířící do depa nám budou uhýbat. My tedy pojedeme rovně a uvidíme, jak nám tentokrát vyjdou semafory. Každopádně, když přemýšlím o tom prokladu těch dvojek dlouhá krátká, tak teď jsem si uvědomil, že nahoře na Ostbahnhofu jezdí dvojky v rytmu 10 minut, nebo v taktu. To znamená, že tady by měly jezdit dvojky v taktu 5 minut. To znamená, že se nám někde díky zaokrouhlovací chybě ta minuta ztratila. Tak, Hince ukáže, jak nám teď budou prát ty zelený na tom semaforu. Myslím, že jsem ve videu z jedničky říkal, že tenhle ty semafory tu výbku ovládají. Takže já to takhle přiblížím a uvidíme, jestli to přehození bude vidět. Každopádně, co je mnohem horší, je to, že po nějakých 35 minutách natáčení videa toho hlavního dnešního jsem zaslechl ve sluchátkách, že mi zarachotil hard disk, což znamená, že mi to bude kazit mluvení, že tam budou chybět slabiky a jiné věci, za což se omlouvám. Budu se snažit mluvit pomaleji a snad mi bude rozumět. Tak, minule jsem tady říkal, že je tady 40, ale oficiálně v celý tunel pod 30, takže měl bych jet 30, což teďko mám. Byť by se některé vnitřní oblouky toho tunelu daly za těch 40 jet, třeba zrovna tento, co vede doleva. Naopak tento oblouk, co vede doprava, tak to je jasná 30. Ostatně mám pocit, že už jsem tady povedl to tady proletět o dost rychleji a bylo mi vynadáno. Tak blížíme se k zastávce Hellmannstraße, která má nástupní ostrůvek krátký, takže se budu snažit dojet opravdu až na konec, abych se tam vešel celý. A tak ne, tak je docela dlouhý. To se mi asi jenom zdálo. No a už předem upozorní tam na to L-ko, co je na sloupku, což značí, že budu muset jet pomaleji. A je to z toho důvodu, že tam máme chodník. A protože tam nejsou semafory, tak tam budou chodci trošku ťapat. Nebo byli by bývali ťapali, kdyby tam zrovna nějací byli. Schválně si to budou vidět ty signály, protože tam budou blikat dvě žlutý na střídačku. Ne, tak příště to zkusím novrát trošku líp. Protože ty listy blikavý žlutý, co vypadá jako chodecký semafory, tak ty jsou ještě vzadu. No a znovu upozorňuji na blížící se silniční křižovatku, kde nám jíždí auta, kteří si opravdu, ale opravdu myslí, že mají přednost. Dneska ho tam nemáme, no tak aspoň jednou tady mám štěstí.
zastávku s přestupem na podzimní dráhu, tedy u Bahnhof, Sternbergerstraße, máme úspěšně za sebou. A asi jste si všimli v mých videích, že vždycky, když se blíží konečná, tak už skoro nemám co říci. Tenhle problém mě postihlo i dneska, takže teďko budu v rámci projíždění parku mlčet až do předposlední zastávky, což je Sternbergerstraße, / Friedrichstraße, kde teda znám budou moci lidi naposledy nastupovat. Ale upozorním zase na ono místo, kdy přes chodník budu muset jet pod 30 a zase tam budou nějaké ty semafory, které nás pozdrží. Teďko tam ta blikavá žlutá na těch chodeckých semaforech bude vidět úplně nádherně. Jak se tam mihá. No a tradicí na tomto semaforu je dojet na červenou. Ale zase si můžeme hrát a sledovat to Ačko, které má správně signalizovat, že jsme přihlášeni do semaforu. Ale teď si myslím, že nám tam ta zelená padne rychle. Protože mi přijde, že jsem na těch chodeckých semaforech už viděl červenou. Zelená je tu. Auto mají červenou, jako očekávatelné. No a signalizovaná předposlední zastávka je tady. Já zastavím zase až co nejdál to půjde. Je to přece jenom výhodnější, že nám zadní část tramvaje nevystupuje do hlíny. No a ku podivu ještě nějaké cestující budeme mít na konečnou. No a už je to uděláno, už je to hotovo. Friedrichplatz, terminus je tady. U-Bahnhof Friedrichplatz, Endhaltestelle. Bitte aussteigen. This tram terminates here. All change, please. Umsteigemöglichkeit zur U-Bahnlinie U1. Tak a v tomhle místě tedy nakonečné toho budu mít k řečení docela hodně. První věc je, že následující výhybka, která nás zavede na konečnou, se musí ovládat manuálně. Tady nelze čekat, že nám to někdo přehodí. A za touto výhybkou je potom druhá výhybka, která nám rozlišuje, jestli vyjedeme na kolej číslo 1 nebo na kolej číslo 2. Ta bývá přehozena správně, takže tu ani přehozovat nebudu, byť si ji zkontroluju. Ale každopádně tady si to musím přehodit, takže jenom řeknu rychle F4 a následovaná klikem na správný jazyk výměny. A jak vidíte, opět pojedeme stylem vnější pohled, protože tato náměstí je taky náročný. No, chodci, to je taky kapitola sám pro sebe. Takže samozřejmě musíme čekat. No a teď už v klídku, v pohodě, vjedu na správnou kolej, což je ta vnější. Je to tady číslovaný. Druhá kolej pro dvojky. No a máme tady nejdřív zastávku jako terminus. Tady jsme měli tedy čekat na další spoj a tamhle vepředu je odjezdová zastávka. Já si ještě zkontroluji nápisy na odjezdové tabuli, jestli je to tam daný správně. A tady už mi skočil jízdní řád a
No, máme tam jednoho Irláka, hned na začátku jsem z pauzy odjel moc rychle. A pak několikero zpoždění, které už nebyly pro nás. Já vám děkuji za sledování, popřeji vám krásný zbytek dne a při příštím videu, což bude Eberlincí a linka číslo 3, tak při tomto videu na viděnou, případně za 14 dnů, opět z jiné mapy. No hezky pěkně. Někde přede mnou se ztratila tramvaj linky číslo 2, ta zkrácená. Já mám odjíždět až za 5 minut.